Vítejte v Rumunsku. Dokonce i náš salám nám povolili. Když jsem mi řekl, že mám hrozně velkou klobásu v baťohu, tak mě řekla, že můžeme jít. Ondro, ukáž úsporný tanec. Ježiš, to je nechutný. Dostali jsme místní pálenku a vyšli nám z toho minimálně 2 litry místní pálenky, které tady byly na vypití. Tady. Místní obecenstvo tady je, samozřejmě, že jo, dostali jsme to v dětských lahví. Tak jo, hele jo, tak jsme na zahradě nějakého člověka, který se jmenuje Koukou. No prostě si tak říká, máme mu tak říkat. Máme tady stany, tady máme dům. Je to blízko ukrajinských hranic, ale to nám nevadí. A pracuje v baru, do kterého jsme zavítali, pili jsme tam pivo, tak jsme se s ním dali dokupy a teď máme kde spát. Ještě nevíš, že se ti neukradnou Už... Vítejte na rumunské vesnici. Tak nám pověz, kde jsme. Já vůbec nevím, kde jsme, já jenom vím, že jsem Kýtě chtěla jet. Dostali jsme sem stopování úplně nevšedním způsobem. Sice jsme to trochu platili, ale bylo to super, bylo to asi rychlejší než... Já chci fotit. Nebudem fotit. Tak Radek nám zlenivěl na nejvyšší mez. Teďka už rozhodně turistiku nedělá. Teď už se jenom... Nejlevnější doprava v Rumunsku. Tady máš vilu. Naprosto boží. Právě jsme spadli koně s povozem. Týpek je úplně super a má přesně tu čepici, co jsem si chtěla koupit. To nosí jen vesničani. Nejlepší stopovat. Jak přijet stylově do hospody? On řekl, že nám stopne nějakýho vesničana, že pojedeme na koni. Tak měl pravdu, no. Je tu vedro, jak na safari. Bye. Náš dnešní oběd, který byl čerstvě chycený venku. Můžeš nám prosím tě vysvětlit, co to je to žlutý, což není kaše, není to bramborová kaše. Je to mama liga a je to ze sýra a ostatní ingredience jsou asi tajný nebo je nevíme, ale je to výborný. Je to paráda. Je to lepší než pizza. To je dobrý a dávají k tomu zrovna panáka, takže si můžete vždycky užít. She don't want flowers. Další člověk, kterýho jsme stopli, je shodou náhod česky mluvící z Ostravy. Tak nám ukáže, co tady má na zahradě. No poníka, jdeme na všechno. Štrosy a poníky. Počkej. Víc
Já se vám líbí. Bad hair day. Good hair day. Paráda. To není tak, jak se mluví tam, že? Grupáč v autě. To už nevypadá na grupa, to vypadá na springu. Grupáč v autě. Těžka, těžka. Česká. Máme poníky v závoze, kdybychom se chtěli projet. A bude mít malý hříbáčko. Už jsme se projeli. Tohle chci taky. Na příští rok za mnou a jdem všichni na festival. Tohle je fakt dobrý, docela klimatizace. Go. Oh my god. Christina, don't turn your back. Come on. It's not fun. Christina, you have to answer. Yes. Oh. Jo, určitě. You have a good memory. Paráda. The entire covering the watch. Well, yeah. Thanks a lot. No, goodbye. Yeah, we are slow. Like flex. Bye. Still drinking. I'm so We're confused. drinking all day long, so you cannot say where we stop, I'm so confused. where we start. Just all day. I'm so confused. I cannot speak anymore. I'm shaking. She needs a beer. We left the Coco's house, so that sounds very good. It's my home. And that's her home. She's married already. Engaged, not married, engaged. With the Coco. Engaged. And we are on the way to the waterfalls, I guess. We hope we will get there today.